Nenávidíte svého otce, je to tak? <laughs> Někdy, ale vašeho nenávidím určitě víc. Na to jsem se neměl ptát. Snažil jsem se nějak začít. Myslím, že váš strach ze smrti způsobuje poruchu spánku, což podporuje vaše neobvyklé chování. A proč mé dítě nepřibírá na vás? Protože je z plastiku. A tak. Potřebujete si pořádně odpočinout. Zkuste Floridu. Floridu? Dítě to penis Ameriky. Říká se jí země slunce.